Takže tím, že na Kokořínsku probíhá neuvěřitelný pogrom, co se týče stromů, tak pro mě to mělo jednu jedinou kladnou odezvu, a to sice objevil se tamhle nový sklípek, který jsem doteďka neviděl a neznal, takže já k němu dojdu a nafilmuju ho. A není tam sám, koukám, že vzadu je ještě jeden. Takže my se na to podíváme. Takže jedná se o takovýto sklípek 1878-9 a je v takovém samotném kameni. Akorát, že uvnitř, když se podíváme, tak došlo k nějakému zřícení tady zadní části. Nebo to už v té době prokopali moc a dostali se až mimo. Byly tady nějaké zárubně. Tady byly panty na téhle straně, tady byla petlice a je vidět, že ty dveře se otvíraly směrem dovnitř podle toho osazení, které tady vlastně zůstalo. Tady bylo okénko, zřejmě přírodní, možná, že zase hrabali moc hluboko a jinak je krásně tady vidět to špicování i na stropě, i na těch stěnách. No a když od toho kamene jdeme dál, tadyhle je to okénko dovnitř. Tady je ta propadlá zadní stěna. Tak se dostáváme už k většímu skalnímu masívu. A tady se nachází také nějaký sklep. Ten dokonce je poměrně hodně veliký a poměrně složitý. Tady je taková jakási jímka. Zde do té škvíry bylo vsazeno nějaké dveřní zařízení, možná se tam vkládaly pouze kmeny, klády vlastně, a udělali vlastně postupně podle potřeby vysokou vlastně zeď. Támhle je taky nějaká drážka naproti. Stěny už žádné drážky nemají a tady, když se podíváme zpátky, tak tady vidíme kapsy takto ve stěně naproti. A v zahloubené části, do které nevedou schody, je teda asi o půl metru hloubš, tak jsou další takové zahloubené šťárance, bych řekl. A tadyhle je ještě kapsa na trám. Tadyhle úplně u vchodu se nachází nika zřejmě na osvětlení. A tadyhle opět to mělo něco společného s osazením těch dveří. Takže co to mohlo být, skutečně si zatím nedokážu vůbec představit. Je to dost složitý a dost atypický proti ostatním skalním bytům, sušárnám nebo chlívkům. Zvlášť tadyhle ta strana. Tadyhle, jak je vidět, tak proti sobě jsou právě ty drážky, takže do nich se také něco vsazovalo a nějakým způsobem se tady ta hlubší část oddělovala podle potřeby ve třech vlastně velikostech. A je tady, jak jsem říkal, tady není schod, tak tady je jeden schod. Ten schod je vlastně tadyhle a skrz něj se, nebo pomocí něj se vystupoval nahoru. Tady je pak ještě jeden schod, ten je zanesený listím a potom je východ ven. No a tadyhle jsem ještě zahlídl něco, ale to se možná pletu. Každopádně tady jsou další skalní stěny. Ne, tak tady už teda není nic, ale tam ten sklep a dokonce tamhle nad ním teďka koukám, když se vracím z druhé strany, tak tadyhle v těch místech je nějaká malá nika ve skále čtvercového profilu. A tady je potom ten sklep. Já jsem se k ním ještě jednou vrátil. A tady nad ním máme letopočet 1899. 1889 přesně není poznat. Takže ty dva sklepy jsou od sebe vzdálené asi 20 metrů.